Ahoj všichni, vítám vás u nového videa a dnešní video bude, dá se říct, vyloženě na přání. V minulém videu jsem totiž seděla tady a spousta z vás si všimlo, že mám nový pokoj. Dnes jsem si četla komentáře, ty máš nový pokoj, uděláš room tour? A bylo jich fakt hodně a tak jsem se rozhodla, že udělám room tour. Takže mám teda nový pokoj, ze kterého mám hroznou radost, všechno, co tady je jinak, se dozvíte. A vlastně nový pokoj byl pro mě fakt velkým překvapením, protože to jsem se jednou po dlouhý době vrátila o letních prázdninách domů a najednou nový pokoj. Takže z mého dětského pokoje se stal studentský pokoj. Já jsem si strašně přála nějaký studentský pokoj, ale nikdy jsem o tom nemluvila. Mluvila jsem akorát o novém koberci, ale o takovýhle kompletní změně fakt ne. A mám z toho fakt strašnou radost, takže můžeme jít na to. We are falling down again tonight. Když se sem vejde, tak po levé straně je tahle ta skřínka, která tady byla. Akorát jsou trochu jinak uspořádaný ty poličky, hodně věcí je v těch košíčkách, jak můžete vidět. Mně se hrozně líbí tenhle, jak je tam ta mašlička, to je tak sladký. Tamhle nahoře je umělá květinka. V tomhle z tom košíčku tam mám hodně věcí na nehty a jak můžete vidět, kouká žehlička. V téhle poličce mám zrcátko, tady hřeben, který si beru většinou do kabelky. Tohle to je taková ruka, jak vidíte, která je na prstýnky, ale já na ní mám spoustu náramků. A tady mám věci na vlasy, takový olejček, tam jsou suchý šampony, tohle jsou nějaký spreje. Voňavka, tady mám krém na tělo, který nádherně voní. Pod tím mám spoustu voňavek, tyhle ty spreje, to je většina poloprázdných, takže já už je tak dodělávám. A teďka nejčastěji používám tyhle ty tři voňavky. Tohle je Puma, Christina Aguilera a tohle je Yves Rocher. A ta je naprosto božská. Je taková sladká vůně a já mám ty sladké vůně docela ráda, ale velký problém už dochází. Tahle je taková zase svěží, je to něco jiného než tohle, ale je taky moc hezká. A ta Puma, to je něco mezi tím, je taková, mi přijde i dost kořeněná a je fakt hezká. V další poličce tady mám takovouhle žirafku, na který je pár prstínků a dál jsem si tady polepila balícím papírem krabici, ve který mám všechny šperky, nebo aspoň takovou většinu. Náhrdelníky a řetízky mám jinde. Ale tady mám třeba náramky v takovýhle mističce. Hodně náramku. Tady mám pár náušnic, takových těch vysacích spíš. A všude v těch krabičkách jsou náušnice, prstýnky, piercingy a spoustu dalšího. Já vám aspoň ukážu něco málo z těchto náušnic. Mám tady tyhle ty krásné kytičky, které jsem dostala od jedné holčiny, když jsme pořádali sraz. Palátka. Dál tady mám tyhle, které už mám strašně dlouho. Nosila jsem je hodně, teďka už moc ne. A pak tady mám tyhle ty sovičky, které jsou úplně úžasné. Nosila jsem je hodně v létě. Abych přešla k další poličce, tak tady je tenhle ten strašně roztomilý košíček. Tam mám brejle a vedle toho mám skládací deštník, který mám v kabelce vždycky, když je hezky, když neprší, ale jakmile se rozprší, tak ho nemám. Týhle z té police mám další košíček, kde mám spíš takový drobnosti, řekla bych. Tohle je taková jakože pec na gel lak. To tady pozdrav, takovýhle taštičky, ve kterých mám taky nějaký takový maličkosti. A poslední poličce mám tyhle moje bodky. Asi se divíte, proč tady mám bodky, ale jak se můžete všimnout podle podpatku, tak je nějak jako často nenosím. Třeba tamhle ty nalevo jsem měla všude jedno na plese a ty vedle nich jsem měla na svatbě a ty černý za nima jsem teda měla víckrát, ale prostě jsem je chtěla mít tady u sebe.
Když už jsem takhle na zemi, tak se vám musím pochlubit s mým novým kovercem. Asi takovýhle jsem si představovala. V barvě jsem moc neměla jasno, ale tahle mi přijde super. Chtěla jsem přesně takovejhle, taky jako měkký koberec, po kterém se krásně chodí. Jako když mi tam něco spadne, třeba nějaká gumička, tak mi to úplně splyne, nemůžu to najít. Ale jinak je takovej prostě skvělý. Tady mám klasický skříň, tu jsem tady měla. Pak mám postel, pořád stejná. A jinak mám i nově vymalováno. Ta barva, která mi krásně sedí i k tomu koberci, ono to možná na tom videu tak nevynikne, ale je to fakt super kombinace. No a tady mám nějaký svoje obrázky. A tady jsem našla fotku, kde jsem byla malá. A já nevím, já se můžu pomoct, to je tak roztomilý. Já si pamatuju, to mě fotil táta. A jsem tam taková smutná, protože ona zrovna někam máma odešla a já jsem vůbec nevěděla, kde je. A tak jsem byla taková smutná, no. Tady mám novou lampičku, pak tady okno, mám nově žaluzie. Tady je stůl, který tady taky byl, počítač. Mám nový hodiny. Tady mám mobil, obal, tam mám propisky, zvýrazňovače, žvejkačky a fixy. Mám tady nástěnku, kde mám jízdní řády, tam mám rozvrh, tady mám termínový plán ze školy a tady mám rozpis praxí. Tady mám poličku, na který moc věcí není, což mi jako upřímně nějak extra nevadí, protože vždycky, když jsem jí utírala, jsem všechno musela dávat pryč. A bylo tam toho fakt strašně, strašně moc. Nad tím mám obrázek, který jsem tady taky měla. Tady mám uschlou kytičku, kterou jsem dostala od Davida k narozeninám a nechala jsem si ji usušit. A tak jsem to tady tak nějak vyzdobila. A tohle strašně píchá. Od stolu se přesouváme k mírový sedačce. A k polštářkům, který jsou tak strašně příjemný, ty jsou tak měkký. Tady mám tašku k foťáku a kabelku, co nosím denně do školy. No a nicméně vám ukážu ještě tu sedačku, může to sloužit vlastně i jako postel. Ona to myslím, že jako původně postel je a tam ji používáme jako postel, ale tady je to taková sedačka, protože já jsem tady měla rozkládací sedačku, je to i pro návštěvy, kdyby někdo přijel, tak aby tady i mohl přespat. Dá se to taky rozložit, takže podle mě super. A mám na ní takhle úplně úžasnou deku, která je tak strašně jemná. To je takový, prostě dokonalý. A vedle tady všeho mám nově i takovej noční stoleček, se dá říct, kde mám moji starou lampičku a globus. A když si to tady rozsvítím večer, nebo když už je tma, tak to teda vypadá fakt moc hezky. A nad tím je ještě polička, která tady taky byla, tamhle je rámeček. Chceme tam dát nějaký obrázek, ale ještě nevíme jaký, ale to se vymyslí. No a pak už jsme tady zase u dveří. A to je celý můj pokoj. Ještě jsem zapomněla, že mám novou židli. Jsem měla dřevěnou, teďka mám kolečkovou, což je super, protože když mám něco třeba tady, tak tam prostě dojedu. Jsem strašně líná. Takže to by bylo pro dnešek všechno. Já se zase budu těšit příště a ahoj.